Pánové, pěkný večer. Já vás vítám na tiskové konferenci po utkání 8. kola Fortuna ligy FK Teplice MFK Karviná. Vítám našeho trenéra Františka Straku, který je připraven odpovídat na vaše dotazy. Prosím, můžete se začít ptát. Klasický zhodnocení zápasu, remíza 0-0, takže jaký berete? No, my bereme každopádně, ale jestli musím mikrofon nebo ne. Každopádně my jsme sem přijeli s tím záměrem bodovat a to jsme splnili. A já myslím, že ten první poločas z naší strany byl velice kvalitní, velice dobrý a velká mrzí, že jsme tam nedokázali ty slibné šance po pravé straně víc zúročit k tomu, aby jsme dali gól, a druhý poločas už pak byl víceméně víc v režii domácích a měli jsme tam i doby taky štěstíčka před domácí, tam taky měly nějaké věci, byly tam taky nebezpeční, ale jinak si myslím, že ten bod byl z naší strany zasloužený. Vy jste taky bouřil mezi trenéry. Trenér domácích, pan Hejkal, je nakonec prvním trenérem v České lize, který dostal červenou kartu, takže můžete to nějak komentovat? Já nevím, jak to mám komentovat. Já nevím, co se tam stalo, nebo proč jí dostal, takže nevím. Já jsem dostal minule žlutou a dneska můj kolega dostal červenou. Tak to půjde asi dál, no.